nevíš prosím tě náhodou, na jakém principu funguje burza? Proč? Aha, tak díky. Počkej, tvůj táta náhodou na burze dělal? Vážně, tati? Jo, ale není to pěkná vzpomínka. Jsi jeho otec a kluk by měl o tobě vědět všechno. Dobře. Víš, chlapče, nebylo mi tenkrát zrovna dvakrát nejlíp. Asi jsem snět něco prošlýho, no a cítil jsem, že to ze mě půjde ven a nejspíš spodem. No a protože jsem šel zrovna náhodou kolem burzy, tak jsem tam zašel a tam no, jsem to udělal. Je úroveň. A hele, Godzilla. To jsem zase měl hlavu mým tamponem. Šampónem, holčičko. Máš ho mít podepsaný. Pozor, pozor, nelze provést. Osoba není vyškolena v požadovaném úkolu. Měla sně říct, vedla bych ti rubku. Ale já ho mám podepsaný. Od Lindy Evangelisty. Evangelisty? Proč si necháváš podepisovat šampony v kostele? Je to ta top modelka, že? Top modelka? Ale jak může stihnout podepsat všechny tampony na tržišti? Ten podpis je tam už asi vytištěnej, víš? To není pravda! Je! Tvůj táta náhodou v tiskárně dělal. Vážně, tati? Jo, ale není to pěkná vzpomínka. Udělalo se mu zrovna dvakrát nejlíp, asi snět něco prošlýho a cítil. Hodně úspěchů ve škole, chlapče. Připravila jsem vám svačinu, děti. Vzpomínám si, mami, tehdy po válce, když byl ten suchý rok. Mám pocit, že už zvoní. Ona byla nějaká válka? To jsem tak dlouho spala? Musím zavolat Sally. Sally! Neviděla jsem jí celou věčnost. Ale mami, seznámili jsme se včera v noci u pumpy. A tak, u pumpy. A jak se má? Zavřeli jí? Je úplně vyčerpaná. Můj bože, chudáček Sally. Tu pumpu, mami. Tu pumpu? No, a jak se má ta... Sally? Sally? Hrozně, spuchřelo jí surfový prkno. Pro otce je to vždycky těžký, když mu odejde syn. Chápu, že to nemůžeš vědět, ale do školy se prostě musí každý den. Ještě mi v té ráně kruť nožem. A kdybych odešla já, tati? Tak bychom se s tím asi už nějak naučili žít, že jo? Hluboká? Prosím tě, ty jsi nikdy nebyla táta. Víš, co všechno bych dal za to, aby se mi Klouček vrátil ve zdraví domů? No co? Všechno. No co všechno? Všechno, já nevím, třeba novou sekačku. A taky novou sedačku. No jistě, novou sedačku, proč ne? Ahoj. Hurá, budeme mít novou sedačku. Cože, vy máte radost, že jsem se vrátil. Bah,
A já jsem říkal, jestli se vrátí ve zdraví a podívej se na něj. Naopak, chlapče, máme o tebe starost. Vypadáš hrozně. Hold, celý táta. To už ta škola jako skončila? Je tam stávka. Čeho? Stávka! Čeho? Stávka tatínku! Čeho stávka, sakra? Čeho? Burza, Američani, popeláři, železničáři, školníci a hlavně elektrikáři. Počkej, nejde elektrika? Vždyť maminka normálně mluví. Počkej, nejde elektrika? A čím si natočím vlasy? Tak si je natoč na video. To asi nepůjde. Počkej, jak to? Víš, jak bylo to video drahý? To umí všechno. No, to kuře minule moc propečený nebylo. Ale ne, jak jsem si na něj nahrávala tu soutěž, co jsem se dostala do finále. Jo, Miss Sliz. Tu vědomostní soutěž o tu troubu, že? Troubu? My přece nepotřebujeme žádnou troubu, tati. Už jsme si zvykli na tebe. Buď chlap, chlapče. Taky mi není zrovna dvakrát nejlíp. Igelitku, budeš zvracet? Dcerunko, pojď sem k tatínkovi na slovíčko. No pojď sem, hýbaj. Poslouchej, v té soutěži vědomostní, jak jsi byla ve finále. Co jsi měla za otázku? Co je ta chlorofil? No, to jsi měla kliku, že? No a věděla jsi to, doufám, viď? A vy to víte? Táta ti řekne. No, chlorofil, to ví přece každé malé dítě. To jo, ale tátovi už bylo aspoň 40. Chovej se slušně, kurva, už! Chlorofil je, byl. Je, byl? Chlorofil. To bude chlap s nějakou uchylkou, ne? No. Jo, ten, co čekává ráno před školkou, až vyleze nějakej malej chlorek. No. Ale ne, to je něco zelenýho. Jo, zelenýho. No tak to bude asi nějaký voják. Jako je Profor, tak je... chlorofil. Tati, ty jsi prosím tě sloužil u čeho? To je na dlouhý vyprávění. Bylo a nebylo ti zrovna dvakrát nejlíp, asi jsi si něco prošlýho a cítil, že to půjde ven. Ta diagnóza, proč tátu na vojnu nevzali, je trochu jiná, víš? A je to dědičný? Co pak, ty chceš jít na vojnu? Jistě. Služba v armádě dává ženám netušené možnosti uplatnit se. Poslouchej, poupátko. Abys pomohla své vlastně, nemusíš hned někoho zabíjet. To je fakt. Stačí někoho jenom přizabít a pak pro něj uspořádat maraton. Je to pak skvělý, jak potom běžej a odpichujou se těma ustřelenýma pájlama. Bože. Děkuji ti za tak citlivé dítě. Plač! Jen plač. Třeba se vypláčeš. Ale spoň z podoby. Hajzle. Mami. Promiň, dcerunko. Nechtěla jsem říci hajzle. Chtěla jsem jenom říci Heil Hitler. Jasně, mami. Tiše, nebudeme všichni sedět. Tak to já si raději půjdu lehnout. Skvělý nápad, mami. Tati, nehodilo by ti, kdybych si dneska lehl s mámou. Ale ne, právě naopak. A já bych si mohl lehnout tuhle s Godzillou. To je vesna. Dobrou. Dobrou.